Duben co do kvantity nových herních titulů rozhodně není nikterak zajímavým měsícem. Co se ale týče kvality, už rozhodně stojí za povšimnutí. Konzolové hráče zaujme především novinka pro Xbox One, Quantum Break, které bude jen o týden později oponovat staronový Ratchet & Clank. A co teprve Dark Souls 3 pro všechny. Hrátky s časem nás uchvacují od pradávna a je jedno, jestli jde o literaturu, film či videohry. Quantum Break navíc nevyužívá pouze jeho zpomalování či dokonce zastavování, ale pohrává si se samotným cestováním v čase. Kromě klasické videoherní zábavy však hra obsahuje i seriál, jehož průběh ovlivňujete svými rozhodnutími ve hře. Ambiciozní dílo finských autorů oblíbené akční adventury Alan Wake vychází už 5. dubna. A to nejen na Xbox One, ale také na PC, alespoň tedy pro majitele Windows 10. Předobjednejte si hru na xzone.cz a získejte dárky k předobjednávce, sběratelský steelbook a plnou hru Alan Wake i z DLC. Povedený návrat ke kořenům v podobě rally závodu Dirt Rally si majitelé stolních počítačů mohli díky Steamu užít už na konci minulého roku. 6. dubna však hra konečně vychází i v krabicové verzi, a to nejen na osobní počítače, ale také na konzole Xbox One a PlayStation 4. Hru zdobí především kvalitní fyzikální model a s ním spojené nejrůznější nastavení pomocníků a usnadnění. Pokud si k tomu navíc přidáte dobře zpracované vozy a v neposlední řadě také tratě nejrůznějších profilů a povrchů, nejedno srdce rally závodníka musí chtě nechtě zaplesat. Snad bude konzolová verze stejně tak dobrá jako ta pro PC. Zatímco hráči v Japonsku už nějaký ten den prohazují vzteky ovladače oknem, zbytek světa včetně nás si musí počkat až na 12. dubna. Podle všeho by měl být třetí díl podobně obtížný jako předchozí Bloodborne, tedy ne až takové hráčské peklo, jako původní díly série Dark Souls. Na druhou stranu však stále podstatně složitější než ostatní herní produkce současnosti. Dalo by se tedy říci, že co do obtížnosti půjde o takový zlatý střed, alespoň co se týče tvorby studia From Software. Roztomilá dvojice Ratchet & Clank už mezi námi nebyla nějakou tu dobu, a tak si zopakujeme jejich vůbec první dobrodružství, které mělo svou premiéru už na druhém PlayStationu. Oproti originálu je tato nová verze více soustředěna na akci a kromě zcela nového vizuálu nabídne i mnoho dalších novinek. Známé herní prvky z posledních dílů, celou řadu nových úrovní nebo inovativní arzenál zbraní a různých vychytávek. Dubstep zbraň, kostičkovač, ovcomat a další šílenosti. K předobjednávce na xzone.cz získáte exkluzivní zbraň. Ani majitelé Wii U nepřijdou tento měsíc zkrátka. Remasteru se tentokrát dočkala oblíbená hra Star Fox Zero, která nabídne podobně jako už předešlé remastery od Nintendo novinku především na poli obtížnosti. Pro úplné nováčky to bude speciální extra lehká obtížnost, ve které bude vaše loď nezničitelná. Protože se ale jedná o předělávku původní hry, jistě si Star Fox Zero zahrají i znalci originálu, pro které bude přichystána naopak speciální obtížnost, která by pro ně měla udělat z jejich známé hry znovu zajímavou výzvu. Další argument, pokud byste byli náhodou nerozhodní, může být First Print edice, která kromě hezkého steelbooku nabídne také minihru Star Fox Guard. O vydání Battlefleet Gothic Armada jsme vás informovali už minulý měsíc s významnou poznámkou, že vydání hry není zrovna jisté. Obavy se nakonec ukázaly být oprávněné a tato epická real-time strategie ze světa Warhammeru se na naše monitory podívá až tento měsíc. Aktuální datum 21. dubna by už mělo být konečné. Pokud vás zajímají obrovské vesmírné bitvy s plavidly tak detailními, že byste stěží hledali v současné době konkurenci, rozhodně se máte na co těšit, zvláště pokud jste fanouškem světa Warhammeru. V dubnu ještě vychází.